Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 10. Nejdříve si přečteme tento pergamen. U příkladů se závorkami vždy nejprve vypočítáme závorku. Hmm, ve cvičení 4 mi to tady Matýsek vysvětluje, ale nechám si to od něho raději vysvětlit trošku podrobněji. Máme zde příklad 26 minus 6 v závorce. Aha, takže to, co je v závorce, to on vypočítal nejdříve a potom pokračuje další částí příkladu, kterou tam obsal a teď to dopočítává do konce. Aha, takže toto je závorka, začátek závorky, konec závorky, to, co je uvnitř závorky, vypočítal nejdříve a potom pokračoval se zbytkem příkladu. Tak jdeme na to. Tak, 26 minus 6 je v závorce, vypočítáme nejdřív, rovná se 20, Pokračujeme dál tím příkladem. Mínus 2 rovná se 18. To nám ukázal na své tabuli a ukazuje to tady ještě nahoře. Pokračujeme dál. Takže tady je závorka, začátek, konec. Takže to, co je v závorce, vypočítáme nejdřív. 26 plus 4 rovná se 30 pokračuji dál, plus 3, to tam opíši a teď to dopočítám. 30 plus 3 rovná se 33. Další příklad, 10 plus 20 je v závorce, takže nejdříve rovná se 30, už tam nebudu dělat tu šipku, dopočítám dál, nejdřív opíši, minus 6 rovná se 30 minus 6 rovná se 24. A nyní poslední, takže skoro už sami. 60 minus 40 v závorce vypočítáme nejdřív rovná se 20. Teď to opíšeme, plus kolik? Ano, říkáte to správně, plus 7, 20 plus 7 rovná se 27. Takže tady je důležité, že to, co je v závorce, Nejdříve vypočítáme. Ano, budeme si pamatovat, to jsem rád.